Takže zdraží Dolphin Trials, do Švrika. No a dneska to bude po další době další crazy vlog. No a bude to vlog teda z kempu Sedmi horky, ano. Podobnej vlog jsem dělal už někdy asi před rokem. Tak jo, než toto video začne, dejte like, odběr. No a my můžeme jít na to. Tak jo, právě jsme byli ještě na večeři, tam jsem si dal, jak jsem mohli vidět z předchozího záběru, už na paprice a ještě jsem před chvilkou byl ve stánku, kde jsem si koupil pendreky, to jsem už ale snědl. No a bohužel, mám na zbytek víkendu už jenom, se podíváte, 3 koruny, takže nevím, jestli mi to úplně vystačí. Tak jo, právě teď asi už nic nevidíte. Právě máme něco asi po 10:30, no a já se ozvu asi až, no je to 10:45, no a já se ozvu asi až ráno. Tak jo, právě jdeme teda ze snídaně, no a teď jdeme teda do kiosku si něco koupit. Tak jo. Dělí peníze jsem si koupil, bojíš tady taky, a jo. A je to docela, jsou docela dobrý takový. V sobotu jsme vyrazili do Frýdštejna. Chtěli jsme tam původně jet vlakem, ale jelikož kvůli nějaký nehodě vlaky nejezdily, tak jsme museli jet teda auty. Byly tam i jeskyně. Koloni je tady opět několik set podobně tam, kde právě kde náš tamhle je potom ještě tam byl, no a ještě tamhle zádu někde. Tak jo, právě máme tady děli, jo, ráno jsme natočil, tak sám asi já se sám ještě odlučím a uprcem zase se rovnou tak nějak, takže zatím čus. Nezapomeňte dát like, odběr, napište koment, vydikazujte všem svým kamarádům, no a jako vždy, hezky český youtubersky, čau.